Jelikož se nikomu z nás nechtěl jít cestou zpátky, tak jsme jeli autobusem. Byl skoro prázdný. Seděli jsme naproti sobě v prostoru pro 4 lidi. To bylo celkem fajn, ne? Řekla Kety. Je vidět, proč sem jezdí tolik lidí, řekl Jeff. Co by mě zajímalo, je proč tak málo lidí jezdí do Taveje, řekl jsem. Zdálo se mi, že se na mě nějaký muž vzadu zamračil, tak jsem radši stěšil hlas. Člověk by si skoro myslel, že ty turisty žerou nebo tak něco. Vzbuzuje to v tobě dost morbidní myšlenky, co? Řekl Jeff. Spíš bych řekl, že kancelářská práce ty morbidní myšlenky potlačovala, řekl jsem. Něco takového říct v práci, tak se na tebe podívají masy jako Kety právě teď. A nejspíš si udělají poznámku ve tvojí složce. No já myslím, že je lepší, když ve městě není tolik turistů, řekla Kety. Je to tak autentičtější. Cesta do Tavie trvala asi 30 minut a v půlce začalo pršet. Byli jsme rádi, že jsme jeli autobusem. Jakmile jsme vystoupili, přijel bus na opačnou stranu. Většina cestujících tady vystoupila a rozešela se různými směry. Řidiči na sebe zamávali a odjeli. Jeff se podíval na hodinky. Ještě jsme nic nenakoupili, řekl. Na chvíli bylo ticho, když všichni čekali, kdo se přihlásí dobrovolně. Já půjdu, řekl jsem. Co všechno potřebujeme? Obchod byl blízko autobusové zastávky. Vlastně v Taveji bylo všechno blízko ke všemu. U pokladny se bavily 3 starší dámy. Jsem si myslela, že u vás doma alkohol nepijete, Bridget. Na to já si dávám pozor, starý si stěžuje, ale já mu říkám, že dokud žije pod naší střechou, platí naše pravidla. Tohle ale není pro mě, to je pro pana Marsona. Nakupuju pro něj, jelikož on už dost špatně chodí. To jsi hodná. On nemá žádné děti a přece jen si musíme pomáhat, ne? Já mu říkám, že to je zlozvyk, ale kdo jsem, abych staříkovi odpírala jeho pivo? Máš pravdu, v jeho věku už to je stejně jedno. A jak se jinak máš? Ujde to, ujde to. Ale Elisa za 2 měsíce odjede do velkého města. Moje malá holčička, co když jí tam bude smutno? Nebo co hůř, co když tam potká špatné lidi? Spousta měšťáků vůbec nerespektuje tradiční hodnoty. Říkala jsem jí, jak nikdy nezapomíná, odkud je, a ona říká, že už to slyšela 300krát, ale já jí to řeknu klidně mě 300krát znovu, než odjede. Udělala bych to samé, ale to víš, ptáče musí vyletět z hnízda. Aspoň, že nejde pracovat do továrny v Esmautu, jako můj Andy. Ta chemická továrna? Ta, co se tam stala, ta nehoda? Pane bože, tam kdyby šel pracovat můj syn, tak bych se ustrachovala k smrti. Naštěstí tam nezachází se žádnýma výbušninama, je jenom údržbář. I tak někdo udělá malou chybu a... Už toho nech, Mary. Mimochodem jsem slyšela, že paní Vickovou ještě nikdo nenahradil v městské radě. Vážně? No možná je to tak lepší. Nebýt jí, tak bysme byli součástí Faltonského distriktu. Umíte si to představit? Ano, ale i tak. Když jsem měl všechno, co jsem potřeboval, chvíli trvalo, než si všimli, že stojím u pokladny. Omlouvám se, pane, nevšiml jsem si vás, bude to všechno? Ano, děkuju. Můžu se zeptat, co znamená ta cedule na pláži? Ta s nápisem Neberte lastury? To je, aby si lidi nebrali sebou lastury, řekla. To mi došlo, díky moc. Proč se to nesmí? No, je lepší, aby lastury zůstaly na pláži, víte? Ale proč? Naschledanou, pane, doufám, že se vám tu bude líbit, zamávala mi, když jsem odcházel. Vyšel jsem na náměstí. To v Taveji nemělo žádnou sochu, jen obrovský dřevěný kříž. Byl trochu nesouměrný a vypadal, že byl vyřezaný z jednoho kusu dřeva, ale nebyl jsem si jistý, jelikož byl starý a porostlý lišejníkem. Byla na něm přidělaná kovová cedule. Otče náš, jenž jsi na nebesích, ochraň nás před nebezpečími moře. Odpusť nám hříchy, které pácháme v nevědomosti, osvoboď nás od všeho zlého. Zajímalo mě, jestli to má nějaký zvláštní význam.
Ty prostřední řádky nebyly z Bible, ne? Možná to prostě byla nějaká modlitba za rybáře. Museli to tady mít těžké, obzvlášť před pár generacemi. Na kraji náměstí byla mapa Tavie a okolí s barevně označenými zajímavými místy. Začátek turistické stezky a Tavejské muzeum. To poslední jsem si zapamatoval a šel zpátky k hotelu. Ten večer jsme vařili společně. Jeff a já jsme se mačkali u malého sporáku, zatímco Katy připravovala stůl a stěžovala si na nedostatek příborů. Tak kam půjdeme zítra? Zeptal se Jeff, když jsme se usadili. Zjistil jsem, kde je muzeum, řekl jsem. Jestli bude hezky, mohli bychom jít na pláž, řekla Katy. Nemyslím si, že to tam bude tak velké, aby to zabralo celý den. Navíc dneska moc plážové počasí nebylo, řekl Jeff. Jo, ne zrovna to, co by člověk čekal v polovině léta. Podíval jsem se z okna a zdálo se, že se trochu vyjasnilo. Víte co, já na tu pláž po večeři asi půjdu. My jsme dnes večer chtěli zůstat uvnitř. Nevadí, když půjdeš sám? Řekla Katy. Ne, v pohodě. Uvidíme se, až přijdu. Šel jsem po cestě na pláž, kde jsem si sedl do písku a vytáhl sešit a tušky. Bylo to už pár měsíců, co jsem naposledy měl čas na kreslení. Práce nebyla nějak fyzicky náročná, ale často jsem dělal přes časy a to prostředí ze mě vysávalo energii, i když jsem byl doma. Takovýhle klid a ticho se ve městě jen těžko schánilo. Tohle mi chybělo, pomyslel jsem si. Nějakou dobu jsem tam seděl, kreslil jsem moře a vlny a vrátil se, až když padla tma. Hej Harrisy, jaká byla procházka? Pozdravil mě Jeff. Dobrá, udělal jsem pár nákresů. Můžeme se podívat? Zeptala se Katy. Jestli chcete, ale vyšel jsem ze cviku, takže není moc na co. Ukázal jsem jim sešit. Jsou docela hezké, řekla. Začala se dívat i na ty starší. Nevadí, když se podívám i na zbytek, že ne? Jasně, můžete. Kdo je ta pěkná slečna? Zeptala se s úsměvem. Ta zrzavá, to je jeho bývalá, přidal se Jeff. Slovo bývalá mi přišlo hrubé, jako by to k ní nesedělo. Ale přece jen každý si myslí, že jeho láska je speciální. Byli jste spolu dlouho? Asi 3 roky. A rozešli jste se asi před rokem, že? Zeptal se Jeff. Co asi dělá teď? To netuším, odsekl jsem. Promiň, vím, jak tě to zranilo, když tě opustila, řekl ve snaze být milý. Ona mě neopustila, ona prostě odešla. Myslím, když jsi zůstal na jednom místě a ona se prostě odstěhovala. Dobře, dobře, chápu to. Samozřejmě, že jsem si to jen nalhával. Věděl jsem, jaká Helena je. Ráda chodila do lesa, hrála na akustickou kytaru a bezeslovně si zpívala, protože melodie by měla stačit. Ráda kreslila kryptické grafity na místa, kde kolem nich chodili lidé a doufala, že budou přemýšlet o jejich významu. Přemluvila mě, abych se s ní uprostřed noci vloupal do budovy, jen aby věděla, jestli to zvládneme tak, aby nás nikdo nechytil. Helena si dělala, co chtěla. Často mi říkala, že by chtěla odjet z města a cestovat po světě. Měl jsem vědět, že to myslí vážně. A já jsem to vědět nechtěl, i když mi oznámila, že za 3 měsíce odjíždí, byl jsem v šoku. 3, pak 2, pak 1. Drahocenný čas mi protékal mezi prsty a pak jsme se loučili na letišti a ona letěla do Paříže. Nežádal jsem jí, aby zůstala, protože jsem věděl, že by řekla ne. Jen jsem jí řekl, že mi bude chybět. Můžeš jít se mnou, jestli chceš, řekla. Ale já jsem měl práci ve městě, byt a život. Nemohl jsem prostě odejít. A tak odešla sama. A kdo by jí to měl za zlé? Co jsem jí mohl nabídnout ve srovnání s celým světem? Nedávno jsem jí zase potkal. Prostě jsem na ní narazil někde v obchodě. Hej, Harrisy, řekla. Vypadala jinak. Kratší vlasy, možná trochu hubenější, nebyl jsem si jistý. Ahoj, dlouho jsme se neviděli.
Jak bylo na cestách? Zeptal jsem se. Na chvíli se zarazila. Přemýšlela, jak vměstnat zážitky z celého roku do jedné věty. Hodně se toho stalo, většina dobrá, něco míň. Hodně jsem toho poznala, řekla a pak zase na chvíli stichla. No a co ty, jak ses měl? Dobře, stejně jako vždycky. Neměl jsem co říct. Ona toho měla až moc. Nakonec ani jeden z nás skoro nic neřekl. Město se moc nezměnilo, co? Poznamenala. No, byl to jen rok, odpověděl jsem, ale když jsem se na ní podíval, věděl jsem, že ona se změnila. Možná, že dospěla, ale už to nebyla ta, kterou jsem znal. Byla mezi námi propast. Každopádně měla bych... začala. No, ráda jsem tě zas viděla. Mohl jsem se jí zeptat, jestli má pořád stejné číslo, nebo se s ní domluvit schůzku. Neudělal jsem to. Já tebe taky, s Bohem, Heleno. Když jsem odcházel, přemýšlel jsem, jestli je se mnou něco špatně. Protože když jsem ji takhle viděl, tak to ani trochu nezměnilo to, co jsem cítil k Heleně, kterou jsem si pamatoval.